Ahoj, zdravím vás, můj dáku dalšího videa, videa ze hry Oath Glass. Jdeme na to. Mranži, já jsem skončil tady. Krone, my kome mít. No, já to jdu dobře, jako není dlouho. Právě parvé, ty jo. Aha. Já musím jít dolů a za tím tu stěchám. Pardala. Bože. Už ho slyším. To není to stěh, pardon. Další duch, ale já, ty vole. Nevidí mě. Doufám.
prdele. Odešel nebo neodešel? Kurák, ty vole. Čo ty vole, ja? Píča jedna, ty vole. Já nevím, jak to mám dělat, prdele. Ale to nepůjde.
Jaká kurva, ty vole. Nešlo, no, vole. Píčo, vole, vypadni. Ty vole, on zbeří. Ty vole, on jde tam, kam potřebuji, do prdela. Ještě tu kunda jedna. Ty vole. Připravíme se na akci. Thank you.
Zvládli jsme to. Zvládli jsme to otevřít, dostali jsme přece pár ran, ale zabil nás. A otevřeli jsme to. To dneska stopnete a pak si to přečtete, že jo, ale... OK. A mám jí kam. I'm sorry, my son. Churáku. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you. Ajaj, je vězeň. Vybrnoha ty péra. Jo, s ní to je, no. No nic, já už jsem si to přečet, odepsal jsem, co jsem potřeboval, jdeme na to. Máš, vole. Ale to jsou oni. Basi. Thank you.
Musím hledat průchodnou zeď. Ty vole. Ale tady. Kurva, fix. Jasná. Kde mám jít jako? Aha. Prdala. Tvůj. It's sick. You're sick. Jsem pilvola. Nekroma. Jebat to místo, fakticky jebat to tu. Umírám ze seznamu nejhorší věcí, jaké se mi taky mohly stát. Beží. Počkej, nebyly ty deblované. Pera. Byly tam ale někde. Debil. Okay. Okay, the message got to crap. Hola, paterka. On se skočí dolů, OK. Tady. Thank you.
Pikkun rouvola. Joo, haadai vetemmär. Ne, on je viděl do prdele. Jak němu vidět ten mamar? No nic, tady se mi to uložilo a já budu pokračovat příště. Už to jde půl hodiny a necháme se zase u dalšího dílu, dalšího doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, dejte like, komentář, můžete sdílet, můžete mi dát u dalšího dílu, se uvidíme, zatím čus.